Půjdeme do vesnice a pak přes potok? Budu muset. Protože mě poprdla kopřiva. To? Tady, tady. Tady taky. Kam to jdem? Nevím. My vůbec nevíme, kam jdem. Tam někde je rybník, který jsme nemohli netrefit, ale bohužel jsme chtěli na druhou stranu. Bohužel jsme ho netrefili. No. Tam je potok, který doufáme teď překročíme. To není on, to je jenom přípojka tady. Nějaká. Tady. Takže tam v těch stromech musíme překročit někde řeku. To je ten potok, který musíme překročit, a žádný most tu není stále. A stále nevíme kde. Tak tady určitě ne. Co tohle? To by šlo, no. Opatrně. Ale to bývá to. Silné právě. No, takže jsme to zvládli, jsme na druhé straně, ale tam jak to teď natáčím, tak tam je most. No, tam je most, který by se dal normálně přejít. Tady teda. A my jsme to vzali tady prostě. Ale to mám přiblíženo. Tady v tom křu. A teď prostě musíme tam někde zpátky k rybníku. A prej, kde je? Tady je. Tam někde v dáli, tam je někde cesta. Takže musíme celé tady to pole, tam prejdem. Musíme projít prostě. Takže žužel byl budružo. Ahoj. Tak, je hodná. Napojď. Bobe, pojď. Tady bychom se mohli schovat, tady je to vyšší. On teď nechce utíkat, ale. Utíkej, co jde? No je tam, můžeš jít. Jo, zapuj, pojď. Já jsem prostě dělal. Jde na tom. Tady to tu trochu čvachtá. Jo, začíná to tady blízku nějaké. Tady tu taky byla potopa. Čas opuj, pojď. Takže si to tu tak čvachtáme. Petka říká pořád, že vidí nějakou cestu, já teda žádnou nevidím. Tam. Prej tam někde. Když ne, tak půjdeme na tom obilím, ne tou popelou. Nekoukej mi na zadek. Okej. Okay. Teď se schov. No tam vidí ten. Prosím. Ahoj. Vidíme posed a štěkáme. Nebíš? Sežero, no běž, utíkej. Jo, kam mi to pantelíška.